Dámy a pánové, je tady první vyhlášení na otevřené mistrovství České republiky v line dance a je to pro kategorii mini. My bychom chtěli poděkovat sponzorovi firmě Toy Simple, která věnovala ceny pro všechny děti v kategorii mini. Děkujeme moc a my přistoupíme k vyhlášení, protože tady máme spoustu úžasných a prvních míst. Tak, všichni jsou připraveni, děti jsou připraveni. První místo získává Leontýnka Prosemcová. První místo získává Ivaneska Muslová. Další první místo Nikolka Lauprechtová. Na první místě se umístila i Julinka Velikusová. Další první místo Izabelka Kršová. Na prvním místě je i Anička Štěpánová. A další zlatou medaili má také Anička Češková. Na prvním místě je i Tereska Stehlíková. A máme tady i první místo pro Lukáše Outěžickýho. Další kategorie byla kategorie Mini 2, ve které první místo získala Zuzanka Kolínská. Další zlatou medaili má Nikol Hrdá. Nikolko. Další první místo získal Samuel Galus. Další zlatou medaili má také Magdalenka Kofroňová. Na prvním místě se umístila i Sofíka Váňová. A rovněž zlatou medaili si odnese Emička Korošová. Dámy a pánové, to jsou vítězové kategorie mini. Oprávněně si zaslouží zlatou medaili. A ještě jednou děkujeme firmě Toy Simple, která věnovala dárky všem dětem v kategorii mini. Gratulujeme. Velký potlesk. Nejstatečnější kategorie. Vítězové kategorie mini 1 a mini 2. A dárky pro všechny děti věnovala firma Toy Simple. Moc děkujeme. Tak ještě závěrečná fotografku. Zamávejte maminka.